Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 20. 62. 69. 36. 63. 60. 65. 37. 73. 29. 19. 1. 13. 80. 34. 26. 6. 61. 2. A číslo 50. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 9, 6, 4, 7 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.